Druhá se naklonila. První kolo ve vzduchu. Kluci, puste to dolů, z kopce dolů. Vidím signál z kabiny, ne, půjdeme ještě nahoru. Pojďme ten svah, pozbuďme, diváci. S5, sekci číslo 4, pojďme do toho. Až teď půjdeme dolů. Takže teď nastane situace pro vaše foťáky zhora. Taková Tatra má třeba spotřebu na v terénu zhruba asi nějakých 80 až 90 litrů na 100 km. Teď je ten pravý okamžik. Teď je